Čau, já tě tam mnoho videa a v dnešním videu si rozbalíme moji novou elektrickou airsoftku Lancer Tactical Gen 2. Tak se mi teď i na videa z airsoftu, jak z nějakých akcí, tak jenom třeba s kámošem, než budu zastřílet. Ale teď už si tu airsoftku ukážeme, ale hlavně chci ještě poprosit, kdyby se dali ten odběr a like, nazdíleli to, napsali nějaký komentář, hlavně ten odběr, to mi to moc pomůže, abych zlepšoval moji tvorbu. Takže doufám, že ty 500 bratelů stínem co nejdřív, třeba to stínem do konce roku, takže snad to dáme, ale teď to nebudu zdržovat a jdeme se na to podívat. Takže jdeme na to. Takže tady máme airsoftku, jako první tady můžete vlastně vidět čističku, co máme za tím bokem, potom tady takhle nalevo máme nabíječku, je můžete vidět, no to máme i senzor, takže vidíte, že je to nabité. Pak tady teda máme samotné vlastně baterky, no, baterku jakoby, oni to jsou z dvou, ale je to vlastně jakoby jedna velká. Tady to můžete vidět, tady mám, ukážu i ty hodnoty. A teď si teda ukážeme samotnou zbraň. Tady tady máme zásobník, kováček hezky, kvalitka, ale je teda bohužel točný. Takže to krastí, takže budu kůvat tlačný určitě, asi 3 nebo 2, ještě to ještě uvidím. Takže prostě tady jenom je, tady mám tak bude do zbraně a tak prostě se otevřete, tak se můžete nasypat ty kuličky vlastně samotné. A teď se vytáhneme tu zbraň a ukážeme si podrobnějiš. Tady teda můžete vidět logo, jinak je to vlastně takovýhle tlumiček, můžete vidět, ne klasickou hlavní. Jinak tady tam potom máme normálně přepínání, snad to jde vidět, ty máme safe, takže to nejde zmáčknout, ty máme semi, takže to vlastně by střelilo po jednom a tady máme vlastně auto, nebo full auto, takže prostě to držíte a prostě to střílí úplně moc. Tady máme pažbu vlastně, která je takhle normálně jakoby nastavovací, já ji upřímně nosím asi nejvíc takhle za mě, protože jo, takhle, protože mi to tak vyhovuje, ale teď si dáme, máme co nejmenší a musíme si moc zabývat. Jinak tady teda máme potom vlastně měřáčky, nebo jakože abyste si viděli, kam střílíte, takhle to vlastně jednoduše odděláte, to stejné i vepředu, to máme tak vlastně nachystané. A jinak tady teda máme nabíjení, můžete vidět, to se vlastně takhle potáhne, takže jdeme to zkusit. To tady se vidí, jak se to otáhlo, tak můžete vidět aspoň trošku zevnitř. Ale my teď teda si tam ještě dáme ten zásobník. Tak, máme ten zásobník, tady tady můžete vidět hezky celou. Snad bych to měl dobře vidět. A teď teda zkusíme z ní zastřílet. Dáme tam teda baterku a půjdeme na to. Tady máme vlastně tu airsoftku zezadu. Tady máme teda ty baterky vlastně a ty se půjdeme dovnitř. Jako první vlastně, tady jsou jakoby, jak to říct, prostě pojistky, které vlastně musíte zmáčknout a oddělat. Pak tady vlastně takováhle, jakoby, jenom dá se říct prostě nějaká krytka nebo tak. A potom tady musí být kabel, takže si tady napojíme. Máte ještě krát, si ještě najdete tady takové tvakátko jakoby a jednoduše to napojíte. Tady máme napojeno, teď to vrátíme takhle dovnitř. Takhle vlastně tady máme ty dva otvory, tam si to takhle vložíme. A ty vlastně jenom zamaskujeme kabel. Takže už to máme ve zbrani. Teď si tady dáme zase tady ten kousíček a vlastně tady to takhle vlastně dáme tady. Můžete vidět toto a vlastně takhle to tam nasadíme jenom. A teď teda zkusíme, jestli střílí. Takže teď teda vyzkoušíme, jestli funguje. Máme tady teď mi safe, takže teď to je pojistka a jdem to tady vyzkoušet. Takže semi, pojedou náboji. Teď semi funguje a teď jsme full auto. Ano, takže super funguje, můžete vidět. Takhle. Je teda dost hezká, je teda z plastu, nebo jakoby nechteš, jak jsou kovové, jak třeba ten zásobník zrovna, nebo tady nějaké, prostě tady ty pojistky různé a tak. Ale to teda bude to bude všechno. Doufám, že se vám video tady s tou mojnou airsoftkou líbilo. Určitě si můžete těšit brzy na nové video, kde bude nějaká airsoft hra. Asi zatím s mým jiným kámošem, takže to bude 1v1, ale potom plánujeme i na jednu akci, takže snad si ty videa potom užijete.
snad bude tvorba co nejlepší, snažím se kuchnu nějak zlepšovat. Takže to tam bude všechno. I to bude like a zatím čau.